Dobrý. A dnešní video bude věci, co potřebuju k natáčení. První věcí je samozřejmě kamera. Důležitá potřeba k nahrávání, jak jsem říkal, je tedy kamera Sony DCR-TRV18E. Teda takhle. Krtek. Další nezbytnou věcí, co je potřeba, kterou já teď momentálně nepoužívám, je samozřejmě mikrofon. Já teď tady žádný nemám, já teď jenom klasický, interní, ale tenhle je taky fajn, takže ho používejte. Dále vlastní sluchátka Genius GX Gaming. Jsou to teda velmi kvalitní sluchátka a hraju celkem dobře. Fajn. Dále vlastním tyto reproduktory, taky GX Gaming, tyto, tyto a takhle. Taky samozřejmě musím mít čím vláhat počítač. Taky je Genius GX Gaming. A potom potřebuji něčem ovládat počítač a k tomu mám myš Genius GX Gaming. Svítící a se kterou to plavost. A asi tak jako tento koš, ne, jako tyto sluchátka. Taky svítí. Dále bych nepotřeboval žádné příslušenství, kdybych neměl vlastně to to, co těma dne věcma ovládám. Mám to jedeček, počítač, Intel Core Dual Core, Pentium B. Tento počítač nemá nic za hezkýho, má 1,5 giga, nebo 2 giga, 2,5 giga má. Tak paměť RAM, má Intel Core Dual Core, aniž vám komu říct, asi nemusím. A má grafiku za 8 dáců, kterou mám půjčenou od toho pána, který nám provozuje počítače. Dále bych nemohl vypalovat CDčka, k tomu potřebuji mechaniku Samsung externí, ale budu si asi kupovat klasickou. Tím to začalo mým telefonem a tímhle jsem začal natáčet, tady vidíte moji kameru. Pro mě taky je nutností tento sprej, který mi dala babička a je fakt plný překvapivě a čistí se tím displej, takže na kameru, na všechno. Na mojí kazetu se nedá točit bez starých kazet, takže jich tu pár mám, konkrétně 6 tam mám. Ale tady mám ještě jednu. Ale tyhle jsou důležitější. A tam tým mám něco, co potřebuji přetáhnout do počítače. A asi třetí nejdůležitější věcí je tento Sony ovladač RMT-814. Je tady. A je to asi nejnudnější, co k té kameře potřebuju. Takže střih. Čau. Čau. Je to nejnudnější. Dále tady mám klasický pětkový sluchátka. Ale tady mám pár flešek. A abych to mohl připojit telefonu, tak propojku z USB na micro USB. Kdybych neměl tuto věc, tak bych asi ani necestoval. Schválně si to uvodnete, co to je. Vidíte, co to je? Je to powerbanka. Je to teda od nějaký neznámý značky, ale má 20 000 mAh. Což je plus na cesty, když si to kupte. Kupte si to. Já vám povídám, kupte si to. Je to důležitá věc na cesty. Důležitou věcí na občasné upravování videí mám tablet, myslím, že na cestách. A k kameře tady mám propojku do televize. Taky důležitá věc. Nějaký ty kabely, vlastním joypad a vlastním upravovač videí.
penetro lo studio del set. Momentale la muifon o suona, sento scorgere lo set camera. Oh. A to je asi všechno z toho videjka. Lajkujte, sdílejte, komentujte a odebírejte. Já se s vámi loučím a čau! Trošku mi to nevyšlo.